Větrná eroze, stejně jako nedostatek vláhy, patří již od nepaměti k velkým problémům zemědělců, hlavně na podluží. Okolo 50. let, kdy se začalo hospodařit na velkých plochách, si zemědělci uvědomili, že je potřeba s tímto problémem něco dělat a vysadili se větrolamy, které částečně pomohly udržet úrodnou půdu na svém místě. V současné době jsou větrolamy za svou životností a mělo by dojít k jejich obnově. Toto se bohužel momentálně neděje a i proto je chvályhodná snaha obce Kostice s tímto problémem něco dělat. Na obecním pozemku, který nám připadl po komplexních úpravách, je vyčleněný na výsadbu větrolamu. A tady se dneska děje taková jedna akce, která vlastně začala už 2,5 roku zpátky, kdy mě jedna známá dala tip na brněnskou firmu, která v rámci své firemní politiky podporuje zelené projekty. A spojují příjemné s užitečným, že zaměstnanci se svýma rodinama tráví volný čas společně výsadbou větrolamu, kde prostě určí obec. Firma nám dala 60 tisíc na to, abychom pořídili veškerý materiál na výsadbu. Obec poskytla pozemek a o výsadbu se potom bude starat. Samozřejmě 60 tisíc nestačí na pokrytí všech těch nákladů, takže obec se na tom spolupodílí v podstatě stejnou částkou, ale myslím, že výsledek bude super. Tato aktivita vznikla v roce 2009 a jmenuje se to Trees for Bugs, to znamená nám naši zákazníci našeho softwaru hlásí různé bugy, různé chyby v softwaru a za každý objevený bug my jsme začali vysazovat stromek, protože prostě nám přišlo jako dobré tady na tu Jižní Moravu, kde jsme brněnská firma, něco jako vracet. Proč zrovna Kostice? Těch míst, kde jsme vysazovali od roku 2009, je víc, takže prostě teď to zrovna padlo na Kostice. Příště to bude zase jiná vesnice. Když jste řekl, že vlastně je to softwarová chyba, vysazujete hodně nebo tak nějak normálně? No, my jsme celkem těch stromků už vysadili přes 3,5 tisíce, ale musím říct, že v posledních letech už teda nevysazujeme stromky, co chyba to strom, ale aby jsme těch stromků vysadili na tom místě alespoň 100, tak jich vysazujeme už víc než těch chyb. Jak se vám líbí v Kosticích? Jo, je to tady pěkný, dneska nám vyšlo počasí, sice fouká, je zima, ale sluníčko krásně svítí, takže super a už se těšíme na oběd. Kostice Turnice jsou známy folklorem. Plánujete, že se sem dostavíte třeba na nějaké takové ty folklorní akce? Já myslím, že si pak nějaký výlet po tom létě nebo na podzim určitě uděláme. Provést výsadbu je jedna část, ale dalším problémem je údržba větrolamu. Jak a kdo se o nově vysazený větrolam bude starat? Máme nový traktor, vlastně svoji techniku. Tam bude nejdůležitější asi ta zálivka. I při té výsadbě používáme nějaké hnojivo, hydrogel, protože tady jsou písčité půdy, ale snažíme se nic nepodcenit už od začátku, ale to, že se o to budeme starat, nějaký zástřih, oprava těch kůlů a podobně, to s tím počítáme, hlavně teda zálivka. A zalévat bude opravdu potřeba dost. Vysadilo se 82 stromů, javoru, dubu, líp a třešní. Obec Kostice plánuje ještě vysadit asi 150 keřů lísek, šípků, bezů a hlohů. S touto výsadbou počítá, že vypomůžou místní obyvatelé tak, aby se nová alej stala odpočinkovým místem.